Dobrý den, dámy a pánové, dovolte bych vás tady přivítal na dalším pátečnickém setkání. Rád bych tady přivítal našeho dnešního přednášejícího, kterého už dobře znáte z minulých přednášek, které proběhly už ještě v Klementínu. Je to Martin Žáček, jestli to ještě stále platí, tak z fakulty elektrotechnické. Platí. A dneska tady s ním budeme hovořit na téma nepodmíněného základního příjmu. Takže já děkuji, že přišel a předávám slovo. Dokonce mi teďka došlo, jak to Vítek zmínil, že mě končí dneska dovolená, která začíná mi v pondělí dovolená, dneska jsem ještě vlastně v práci, ale už je taková doba, kdy vlastně už v práci nejsem, ale on je takový prázdninový provoz a kdo je z akademického prostředí, tak ví, že ve školství o prázdninách je takový trochu jiný režim. Já vás tady vítám v takovémhle vedru a v té prázdninové době a mám radost, že se zajímáte o takovou zvláštní přednášku. Na mým notebooku to svítí a já to nějak vyřeším. Nemůžu. Cože? Červená na projektoru, takže dálkový ovládání, to je tady. A třeba ten baj. A musí se uchladit projektor. No, ono to asi minutu dvě trvá, ale to nevadí a to se vyřeší. Nevím, jaký má projektor důvod se takhle sám vypnout. Jo, ano, to je možný. Tak. Tady ta přednáška je trochu experiment, protože nikdy jsem v životě nepřednášel na téma nějakých společenských věd typu na pomezí ekonomie, sociologie a tak. A ještě dnešní téma je takové hodně těžko zařaditelné. Zmíním se o tom trošku na začátek, takže jsem přišel na to, že nevím, jestli je tady nějaký ekonom, během přednášky bych měl jeden fundovaný dotaz na ekonoma, ale jen takový terminologický a když tak se pokusím přednášku zkrátit a nechat velkou část na diskuzi, kdy se strašně rád něco dozvím zase od vás. Na úvod bych řekl, trošku nervózní, že se nic neobjevuje. Jenomže přednáška na toto téma je docela otázka, kdo by je měl přednášet, protože není to ani úplně ekonom, ani úplně sociolog, ani úplně politolog, protože každý je odborník na jiné téma a kdyby vám tady tu přednášku pronesl každý z těch jmenovaných, tak bude vypadat trošku jinak. Mohla by to být přednáška pro nějaké dlouhodobé zájemce, to bych trochu mohl být i já, ale já to sleduju hodně let, dokonce vám za chvilku řeknu kolik, to přesně vím, ale sleduju to jako hodně pasivně, že pokud je nějaký zajímavý článek na to téma, tak ho nepřehlédnu a skopíruju si ho a pak ty informace občas někdy použiju a vzpomenu si, že se něco pravilo v nějakém článku, který jsem četl před rokem a pak ho můžu najít. Takže svítí ještě červená. Mohlo by to být ovšem třeba pro nějakého aktivistu, ale ten by vám asi nedal tu přednášku úplně neutrální, ten by vás chtěl přesvědčit, že buď základní, nepodmíněný základní příjem, buď že je to úplně nejlepší, anebo naopak by byl odpůrce a jsou takový lidi, jsou zastánci odpůrci. Já jsem teda narážel na zastánce, protože jsem hledal jako v těch zdrojích, co jsem hledal, tak tam bylo víc zastánců, ale jsou i odpůrci a jsou to profesoři a tak. Jo. Tak základní idea na úvod řeknu takový příběh, který se vám, nebo příběh, začnu tak jako volněji.
že někdy před pár lety, a to se kolem roku 2006, jsem narazil na článek v Hospodářských novinách. Byl to překlad z článku Američana Charlesa Murraye, který se ve Spojených státech dlouhodobě účastní diskuze na sociální témata, a on je právě zastánce nepodmíněného základního příjmu ve Spojených státech. Ten článek je takhle na jednu celou obrovskou dvoustranu Hospodářských novin, takže když něco zaujme, tak to někam uložím, a když se to povede, tak to vyhledám, kdy to potřebuju, takže se to povedlo. A ta základní idea, nebudu vám to říkat z těch novin, ale je to napsáno hodně jako zajímavě, že člověk, který nikdy nad tím nepřemýšlel, tak si musí položit otázku, no, ale to jsou jako pádné důvody, proč to takhle neudělat. Takže jeho Charles Murray řekl, dejme každému Američanovi $10,000. Rozetněme gordický úzel, odmítněme samotnou strukturu sociálního státu. A ta základní idea spočívá v tom, Spojené státy, to je dostatečně bohatá země na to, abychom si to mohli dovolit tak, že ti, co platí daně, tak stejně posílají nějaké peníze do přerozdělovacího systému, a někdo z toho část peněz zase pobírá. Daně nejdou jenom na sociální přerozdělování, daně jdou na všechno možné, ale část z nich jde na sociální přerozdělování. Murray to přímo formuloval. Místo, abychom posílali daně do Washingtonu a nechávali je prohnat ztrátovou byrokratickou mašinérií, prostě vyberme, rozdělme je přesně rovným dílem a pošleme je zpátky všem dospělým Američanům. Já vám ten článek pošlu, můžete se na něj podívat, existuje. Není to úplně nejnovější, není to výmysl, ne takhle, nebyl první Charles Murray. Vypátral jsem, že první zmínku měl Bertrand Russell někdy 1918. V nějakých myšlenkách se toto objevovalo i dřív. Definoval bych nepodmíněný příjem tak. Definice je spousta, tady to je z české Wikipedie. Je to navrhovaný systém sociálního zabezpečení v podobě pravidelné peněžní dávky vyplácené ve stejné výši všem lidem a bez jakýchkoliv podmínek. Vyskytuje se mnoho názvů ekvivalentních. Já jsem se přiklonil, že budu používat nepodmíněný základní příjem, který je nejčastější. Jo, mám tady i anglické názvy, tak v anglických názvech Universal Basic Income, UBI zkrátka, takže občas to budu používat. Nevím, jestli to mám číst, já bych to chtěl ukázat. Já možná jsem to vypnul, já to zkusím teda zapnout. U nás na fakultě, kdy občas se stane, že se musím vylíst na židli a zapnout to přímo na tom projektoru. No, to se je publika, že to předřádí. Jo, tak. No, dobře. Tak nevadí. Zatím mám jenom osnovu a spíš víceméně pro sebe. Tak synonyma nepodmíněný rovný příjem, všeobecný základní příjem, univerzální základní příjem, občanský příjem, občanský plat, garantovaný příjem. Anglický názvy asi vynechám, mám jich zhruba stejně tolik. Čerpal jsem dost z anglické Wikipedie, z české Wikipedie, ale i z celé řady dalších zdrojů. Zajímavé je také dění v České republice, které nám bude nejbližší, takže se zmíním i o... Čerpal jsem jako hodně z českých zdrojů. Tak co chce vlastně nepodmíněný základní příjem vyřešit? My jsme zvyklí na
náš sociální systém, tak trošku mu rozumíme, víme, že tady je, narodili jsme se do něj a člověk, který není ekonom a který si o tom nezjišťuje další informace, tak si říká, tak to nějak funguje, parametry nevím, daně se platit musí a nějak se tím jako nezabývá. Ale jsou, má to nějaké aspekty, které rozeberu v průběhu. Třeba jeden aspekt jsou náklady na přerozdělování. Otázka je, jestli jsou velké, jestli jsou malé, jestli je to potřebné a jestli se nedají náklady na to sociální přerozdělování řešit jako efektivitou, protože technologie se vyvíjejí s nárůstem počítačů, by teoreticky se ta efektivita měla zlepšovat. Někdy si říkám, že s nárůstem efektivity díky technologií je zase efektivita v tom, že se produkuje víc formulářů a víc textu a tak, což ale opravdu je, ale to nechme být. Co by měl nepodmíněný rovný příjem tedy řešit? Měl by řešit ty náklady na to přerozdělování. V podstatě, když nahradíme příjem ze sociálních peněz rovnými dávkami, kde nebude vůbec žádná výjimka a stanoví se, dejme tomu, daný rok bude podle nějakého vzorce stanoveno, kolik ten příjem bude, odvozeno třeba od toho, jaká je výkonná ekonomika a jak se odhadne budoucí daňový příjem daný rok. Podobně se to dělá třeba s rozpočtem, jo, takže takovéhle odhady by byly součástí toho systému, ale pak už, když je ten odhad a je odhad, kolik lidí to bude ten rok pobírat, protože někdo se narodí, někdo umře, ale to je věc zase demografického odhadu, tak už je to v podstatě jediný vzorec, kde se jedno číslo vydělí druhým číslem. A no, je tam to přerozdělování, ale dneska téměř všichni mají účet a byla by to v podstatě věc nějakého softwaru pracujícího na nějakém serveru a pak finanční úřad by poslal všem, co nepracují, tak by poslal tady ten rovný příjem, podobně jako se vyplácí důchodcům důchody a zaměstnaní lidé, ty by to řešili přes zaměstnavatele a mzdovou účtárnu a bylo by to vlastně obsaženo v jejich dani. Jejich daň by byla daň plus rovný příjem a z toho by vyšel rozdíl. Tak to je jedna věc. Druhá věc, ta je docela zajímavá, pokud jste přemýšleli nad nějakým konkrétním případem, kdy lidi pobírají sociální dávky. Já vemu nějaký příklad. Víme, že je státní podpora bydlení. Pokud má někdo podle nějakých kvót tak nízký příjem domácnosti, že vyjde, že třeba kvůli nákladům na bydlení, že je pod nějakýma tabulkovýma hodnotama, tak má právo pobírat dávku na podporu bydlení. Jenomže tam je ten efekt, když by člověk tady tu dávku nepobíral, tak má nějakou finanční nouzi a bude se snažit si to nějak během času řešit. Jenomže pokud, samozřejmě u každého to je různé, někdo to neřeší a půjčí si a bude to řešit v budoucnu, ale už za horších podmínek. Někdo to nebude řešit ani v budoucnu, nakonec o to bydlení přijde a uvědomí si to, až když se octne bez střechy a
Někdo to řeší třeba hned, jo, a řešil by to, i kdyby měl ty sociální dávky, ale teda i kdyby měl tu podporu bydlení. Ale pokud byste si vyřešili problém bydlení a přišli byste o to, co dostáváte na podporu bydlení, tak vlastně vy si zlepšíte situaci jenom o ten rozdíl. A tím jste jako méně motivován si to sám řešit. To znamená, že dávky obecně, nejenom tady na tom příkladu z bydlení, tak pokud, když se vám zvýší příjem, ne sám od sebe, ale musíte na to něco vynaložit, tak jste jakoby potrestán, že o ty dávky přijdete. Nepodmíněný rovný příjem už z toho názvu tohle řeší tak, že ty dávky jsou, nemění svoji velikost a jsou v podstatě vypláceny na osobu. A nejsou tam žádné další podmínky, nejsou tam žádné dobrovolné práce nebo nevím, pseudodobrovolné práce pro obec, nejsou tam žádné podmínky, za co to smíte utratit, že se musíte hledat práci a reagovat na nabídky a podobně. Můžete si dělat úplně, co chcete. Další bod, který se mi trochu líbí, ale já se budu snažit to říkat jako velmi nezaujatě, takže zapomeňte na poznámku. Řeší to zároveň odebírání kompetence politikům a snížení prostoru pro populismus. Jak to budu probírat dál, tak ten populismus, bude to jedna důležitá otázka, co dělá s tím sociálním systémem, taková ta zpětná vazba, volič si volí politika, politik se uchází o hlas voliče přes nějaký program a jak dobře nebo špatně tady ta zpětná vazba funguje. Pak ten politik realizuje nějaký program, který někdy je podle toho, co sliboval voličům, ale sami asi mi dáte příklady, že někdy je to od toho jako nahony vzdálené a to z nejrůznějších důvodů. Takže odebírá prostor pro populismus v podstatě v různých variantách. Ono to vypadá, že ti politici by mohli manipulovat jenom s jedním jediným parametrem a ještě pro všechny voliče stejně. Takže oni by si vlastně nemohli by dělat to, že se snaží vytipovat, které skupině voličů by se mohly zalíbit, těm něco slíbit. Ovšem v přerozdělovacím systému je to vždycky na úkor zase jiných, kterým to musí zase vzít. Ale to samozřejmě politici říkat nebudou, protože nejlepší je, když si to někdo neuvědomí, že to takhle je. A tím pádem je tam prostor a taky víte, že se to děje neustále s těmi pravidly nějak jako hýbat. A ještě ti politici říkají těm voličům nejrůznější důvody, proč to tak musí být a co tím řeší a podobně. Další otázka, která se nedá brát úplně odděleně od té předposlední, ale i od těch ostatních, jestli, myslím si, že je to otázka, kterou má smysl si klást, jestli systémy, buď sociální systémy, anebo sociální stát, což je nadmnožina, která zahrnuje i celou řadu jiných benefitů, co stát poskytuje, třeba zdravotnictví, a tak dále, tak školství, jo, a to všechno je součástí sociálního státu, tak jestli a za jakých podmínek je to dlouhodobě udržitelné. Já se zmíním možná dál. To, že řada těch výdajů se financuje na dluh v západním světě, to víme. Jsou příklady, občas se sejdou ekonomové, odborníci na danou věc, na finance a jeden má tezi, že
už se zadlužovat nemůžeme, že hrozný průšvih. Druhý zase má tezi, že je to v pořádku, že se to splatí budoucím růstem a tak dále. Jo, a je to otázka. Vtip je v tom, že to je výpověď o budoucnosti a budoucnost nikdo nezná, takže potom, když dojde ke krizi, tak se zase píšou články, kdo měl pravdu a kdo neměl, komu se to podařilo předpovědět a komu ne a podobně, ale zase tady na půdě Sisyfos víme, že tyhle ty předpovědi, že si vždycky musíme ptát, klást otázku, někdy předpověď je náhoda a někdy to je schopnost předpovídat a zpravidla vždycky to je směs. Jo. Jeden extrém je, když hádáme čísla ve sportce, tak tam je to, pokud ty míčky nejsou cinknuté, což se prý kdysi stalo, ale pokud nejsou, tak je to úplně čistá náhoda a nedá se to žádným způsobem předpovědět, že by někdo díky tomu měl v sázení ve sportce trošku jako lepší podmínky si sázet a někdy, kdyby jsme si teoreticky byli absolutně jistí, že daná předpověď vyjde, tak je to zase tou předpovědí, což ani ve fyzice, v nějakých strašně dobře ověřených teoriích, to není nikdy jisté, protože kdyby to tak bylo, tak fyzici přestanou svoje teorie ověřovat. Jo, ale tam je ta nepřesnost někdy extrémně malá, takže to bude jako, že máte. Tak teď je zajímavá věc. Jo, ještě literatura uvádí další spoustu výhod, některé tady uvádím, některé neuvádím, ale ty jsou pro mě takové jako trochu nepochopitelné. Jsou to argumenty spíš levicového názorového spektra. Už jsem ten pojem zmínil. Původně jsem si říkal, že na začátku, protože jsme na půdě Sisyfa, tak všechno, co budu používat, tak přesně vydefinuju a v souvislosti s politikou a s dnešním tématem, tak zjistil jsem nakonec, že pojmu pravice a levice, že se nevyhnu, ale ono je to špatně definované z nějakého hlediska, řekněme, vědecké přesnosti nebo nějaké uchopitelnosti. Já jsem zjistil, že každý ten pojem v sobě zahrnuje řadu atributů a ty jsou v některých přístupech dokonce proti sobě. Uvidíte, mám tady ještě další materiál a co mě z toho zase zaujalo. A že teda, tak já řeknu příklad. Levice často dává důraz na stát a chtěla by, aby řadu věcí řešil stát s tím, že to pro lidi bude mít nějaký benefit, že řada lidí, která je na tom hůř a neporadí si s vlastní situací sama, tak stát převezme část odpovědnosti a pro levici je charakteristické, že to má trošku víc ve prospěch toho státu. Ale to je zase, to je jeden pohled. Druhý pohled třeba je, argumentovali mi i lidi naopak, asi znáte dění kolem Žižkovské kliniky, kde to je spíš taková levicová anarchie a ti lidi názorově, já jsem často i slyšel v debatách i takový protiargument, já nejsem socialista, neurážejte mě, já jsem levičák, a to by mohl jako zrovna říct ten člověk tady z té kliniky, že občas vůči nim jedná stát tak, že se jim to nelíbí, že policie z té budovy třeba vyhazuje a to je důvod, proč oni by byli proti příliš silnému státu. Jo, a jsou argumenty jako obráceně. Zpravidla se uvádí třeba, že
pro levici je charakteristické, že hlásá rovnost a teďka je třeba debata, jestli nacismus, tak jak byl za nacistického Německa, tak jestli je to levice nebo pravice a jsou to nesmířitelné debaty. Jo, oni skutečně hlásají rasovou nerovnost a to pak levice není. Pak je teda snadno se udělá závěr, když to teda není levice, tak je to pravice, ale zase z hlediska přerozdělování a vlivu státu, tak zase to je nějaký socialisticko-autoritativní stát, jo. Takže je to otázka, nedá se to úplně říct. Zajímavá věc, asi by to, jo, tak to jsou takový body typu třeba, že to řeší emancipaci, lidskou důstojnost, svobodu a podobně. Já jsem měl v té anotaci, že když na to přijde čas, takže možná kromě nějakého ekonomického pohledu, že se můžu trošku dotknout i etiky. Pak jsem zjistil, že k tomu vůbec asi nebude prostor. Pokud je, tak jedině u té svobody, jak by mohl souviset ten nepodmíněný základní příjem se svobodou, ten by mohl souviset tak, že zpravidla ta svoboda se může pojímat různě, dokonce mám tady nějakou citaci, že stát může i prostřednictvím nějakých sociálních benefitů zvyšovat svobodu, což je někdy sporné, mohli bychom se teda podívat, jak to, kdy a proč, ale zpravidla já se kloním k tomu, že když jste na někom finančně závislí a on vás platí, tak on si přisvojuje část vaší svobody a zpravidla jste méně svobodní. Už jsem se trošku připravil, protože jsem chtěl tuhle větu formulovat jakože vždycky, ale v zápětí bych si ji vyvrátil. Je to tu větu, kterou jsem řekl předtím, ale důležité je tam to slovo zpravidla, tak je to proto, že kdo platí, tak vám může určovat nějaké svoje pravidla chování, ale to může kdokoliv, ale ten, kdo platí, tak vás k tomu může přinutit. A otázka je jak. Zkrátka, on má na vás tu páku, že vás přestane platit. Jo, takže otázka je, jakou strategii zvolit jako v životě, když máte cíl svobodu, tak jsem přeskočil peníze, tak někdy se řekne, ten cíl jsou peníze, abychom měli dobré zaměstnání, abychom hodně vydělávali a teď je ale otázka, a na co nám jsou ty peníze? No, abychom mohli realizovat to, co v životě chceme. Jo, a to je ono, protože když jste finančně nezávislí, tak se nemusíte nikoho ptát, za jakých podmínek on třeba chcete peníze, máte velkou spotřebu, tak musíte mít dobře placené zaměstnání. To ale znamená, že nějaký počet hodin v pracovní době trávíte někde, kde někdo cizí vám říká, co musíte udělat. A je ve vašem zájmu poslechnout, protože byste jinak přišli o ten příjem. A finanční nezávislost znamená zároveň tu svobodu, že vy si můžete, pokud byste tohleto nepotřebovali, vybudovali jste si nějaké pasivní příjmy nebo něco zdědili, nebo třeba, že byste měli malou spotřebu, že byste vystačili třeba s nějakýma malýma pasivníma příjmama, anebo že byste se zaměstnali na čtvrt úvazku a úplně by vám to stačilo, tak vy získáte čas, ve kterém můžete dělat, co chcete a tím získáte tu svobodu. Takže mít peníze je prostředkem, jak svobodu získat, být finančně závislý je riziko, že o svobodu přijdete. Nepodmíněný základní příjem, to je úžasná věc v tom, že pokud je garantováno, že dostáváte
peníze na hlavu, jenom protože existujete v tom daném státě, jste se narodil a můžete si dělat úplně, co chcete a vždycky dostanete, budete mít nárok na tyhle peníze, tak vy vlastně získáte peníze, ale nepřijdete o svobodu, protože ať uděláte cokoliv, nemusíte pracovat. Je to nepodmíněný příjem právě proto, že tam není žádná další podmínka, tedy ani když si zařídíte život, takže vám to stačí, tak nemusíte pracovat a máte na to nárok. Tedy je to úplně, je to změna paradigmatu. Na jednom zajímavém webu jsem to našel, že v podstatě nepodmíněný základní příjem mění sociální dávky na základní lidské právo. Není to základní lidské právo obecné, ale v tom daném státě, kdyby zavedl nepodmíněný příjem, tak tam to tak máte. Což je ale něco úplně jiného, než nějaké benefity, které vám musí politici slíbit, vy je musíte volit a pak musíte řešit etickou otázku, jestli když já si zvolím takovou strategii, no to musíte i při tom rovném příjmu, jo, té se nevyhnete. Jestli, když si zvolím strategii, že mi bude stát platit nějaké sociální peníze a mně to bude stačit, tak ale někdo jiný ty peníze musel vyprodukovat a vlastně mě zaplatit. Jo, ale já se tady tím se v téhle přednášce nechci zabývat. Teď bych potřeboval ekonoma na jeden termín, který jsem nevygoogloval a potřeboval jsem na to asi 10 minut, ale v podstatě jsem to popsal předtím s těmi dávkami na podporu bydlení. Je to termín, blízký termínu mezní příjem, kdybyste to někdo věděl, ekonomové, ale týká se to mezních příjmů člověka. Ten termín mezní příjem, když jsem to googloval, tak to se týká jako firmy. Já chci říct to, že člověk se nějak chová a potřebuje peníze, tak se nějak chová, že má z toho nějaké příjmy. Je úplně jedno, odkud, jestli ty peníze si vydělá vlastní prací, jsou do toho započítány i daně, i ty sociální dávky. Příjmy všeho druhu závislé na tom, jak se člověk chová, jestli chodí do práce a podobně. A tady ta veličina, kterou jsem nemohl vygooglovat, ale viděl jsem ji jako v mnoha grafech, hnedka jsem poznal, že to je ona, je to ekvivalent mezních veličin, to vysvětlím na jiných příkladech, taková ta hodně klasická ekonomie založená na rovnováze na trhu, tak ta je založená na rovnováze nabídky a poptávky, kde na straně poskytovatele nějaké služby nebo nějakého produktu, tak je nějaké množství zboží. Na svislé na jedné ose je cena toho zboží, na druhé ose je množství, ale nás teď nebude zajímat ta cena, nás bude zajímat celkový příjem té firmy, která to zboží nabízí. Ale na druhé straně zákazník, ten zákazník se rozhoduje podobně, ale obráceně. On se rozhoduje podle ceny, pokud by firma nabízela daný produkt za vyšší cenu, tak nějaké množství potenciálních zákazníků odradí, ty zůstanou potenciální, ale jedině kdyby tu cenu vrátil zpátky, po té, co ji zvýší, a některé neodradí, protože prostě to zboží potřebují víc a ty to koupí, ale s přírůstkem ceny klesne tržba. A teďka do jisté doby se na to hledělo tak, že ten producent nějak odhadne celkovou poptávku po tom zboží a na základě té možné poptávky, kterou on musí odhadnout, tak
On investuje a bude plánovat množství zboží, které bude vyrábět v budoucnu. Jenomže docela velký posun v poznání u ekonomů byl v tom, že tyhle ty celkové veličiny, kolik celkově firma musí vyprodukovat, protože předpokládá, že to prodá a předpokládá to schování zákazníků, že oni to budou potřebovat a budou to koupit, tak docela velký posun v poznání v ekonomii byl, když se přišlo na takzvané mezní veličiny. Mezní veličina, to je na straně té firmy, co produkuje zboží, tak třeba mezní nabídka znamená, že celková nabídka a poptávka a mezní nabídka a poptávka se liší od toho, se liší tak, že producent produkuje nějaké zboží a otázka je, jak se zvýší prodej. Teď se na to trošku naplet. Já se vrátím k té rovnováze a vysvětlím to v okolí toho bodu, kdy dojde k té rovnováze. Ta rovnováha, tu nedělají ty celkové veličiny, ale tu dělají ty mezní veličiny tak, že zákazník se rozhoduje, jestli se mu vyplatí koupit nějaké množství výrobků, když se změní cena o jednotku. A podle toho vlastně maximalizuje svůj užitek tak, že kdyby cena toho zboží vzrostla, tak on, kdyby koupil stejné množství zboží, tak musí vydat víc peněz. Jenomže část peněz, které vydá navíc, tak on by z toho mohl pořídit nějaké jiné zboží, který by mu tu část užitku, o kterou on přijde, že by koupil původní zboží v původním počtu, tak by koupí jiného druhu zboží, mohl získat jiný užitek. Jo, a to, jak se změní poptávka vlivem chování zákazníků vzhledem k ceně, když se podíváme, jak se ne na celkovou poptávku, ale změnu poptávky o jednotku, tak na základě, ta rovnováha se ustaví na základě tady těch veličin. A podobně to funguje na trhu práce, kde se ovšem, kdyby to bylo jenom čisté zaměstnání bez daní a bez případných sociálních dávek, tak to platí stejně jako s tím zbožím a s těma cenama. Daně teďka z těch úvah vynechme, ale člověk, který se bude ucházet na trhu práce, tak má vlastně ty jeho mezní, on se bude rozhodovat ne podle celkových příjmů, ale podle těch mezních příjmů. To znamená, že on vynaloží nějaké úsilí navíc, dejme tomu, teď se mi v těch úvahách nehodí úplně řešení bytu a to, jestli přijde o dávku na podporu bydlení nebo nepřijde. Teď se mi tady ta mezní veličina, ta se dobře vysvětluje spíš na veličinách, které jsou spojité, takže třeba by se hodilo to zaměstnání
s ohledem na příjem u zaměstnavatele. Ten zaměstnanec může jednat se zaměstnavatelem nebo může hledat v různých nabídkách a nabízí, vyhledává na celé škále různých zaměstnáních na a na celé škále různých nabízených mest a vybírá si ale ne podle mzdy, ale vybírá si podle všech příjmů. Tedy on do toho započítává do svých mezních příjmů, který teď ten termín není ekonomicky dobře, je to speciální termín, který jsem zapomněl, ale je to veličina na tomhletom principu. My vememe jeho příjmy a ty jsou a zeptáme se, jak se ty příjmy změní, když ten člověk změní úsilí o jednotku. Jo, a on se rozhoduje, jestli se mu vyplatí něco změnit, buď změnit zaměstnání, nebo vůbec jako nezaměstnanýmu si najít zaměstnání a nastoupit do nezaměstnání, zas nastoupit do zaměstnání, tak on se řídí podle tady těch mezních příjmů. Ale právě, že ty sociální dávky, které jsou vázané na ten stav, tak ten mezní příjem ovlivňují a to negativně tak, že kazí motivaci, aby si ti, co ty dávky pobírají, tak aby si ten stav řešili vlastním úsilím. Takže to je, vysvětlil jsem to trošku krkolomně, trošku jinak by se to vysvětlovalo na grafech. S tím datovým projektorem asi nemá cenu nic zkoušet dělat, že ne? Vy pořád ještě bliká. Vypnu dva zapnout fyzicky, ale tam se nedostane. Tak. Možná by to šlo, jako zpustit ještě. Jo, a... Ale jenom... Tak dáme nějaký... Tak asi, jo. No, já budu čas pokročil. Já jsem si říkal, že úplně ideálně skončím za 10 minut a jsem tak možná, nevím, asi ani možná do půlky jsem se nedostal, tak já to trošku zrychlím. Kromě Charlesa Murraye, který vyvíjí svůj aktivismus ale v uvozovkách aktivismus, on je brán jako odborník, ale vyvíjí svoje úsilí převážně ve Spojených státech, tak jsou různí i celosvětoví propagátoři. Jeden zastánce, nebo jeden z nejvýznamnějších, jo, a já na konci vám budu chtít pustit nějaké kousíčky nějakého videa, které je zajímavé, takže možná se datový projektor bude hodit, už tam bliká jiné světlo, tak možná se to povede. Hodně významný člověk, který propaguje nepodmíněný základní příjem, tak je filozof, já jsem si to tady nenapsal, nebo mi to jeho jméno vypadlo, ale jmenuje se Filip, vypadlo příjmení, já se vzpomenu. Je to Belgičan, je to filozof, mám ho i na kousíčku videa, chtěl jsem vám ji pustit naživo, že vám potom na konci řekne jednu myšlenku. Já si vzpomenu a nebo to budu mít na těch slidech dál. Ne. No, je ten nejslavnější. No. To je ano. Já jsem jenom dohodl. U nás jsou to... No. U nás jsou to... autoři. Jestli takhle to mít.
tady trošku přeskočím nepodmíněný příjem. Promítá to. Tady ten člověk, tady to je obrázek z Wikipedie, Philip van Paris, je s původem Belgičan, ale má tam působiště na několika světových univerzitách a je tak jako celosvětový akademik, by se dalo říct. Tak ten je, dívá se na to z filozofického hlediska, dokonce vyšla knížka v češtině spolu s dalšími dvěma spoluautory. Ono teda některé zdroje uvádí, že ti naši čeští autoři to přeložili a někde uvádí, jako by to napsali dohromady. Je docela možné, že oni použili tu jeho původní knihu. Ta jeho původní kniha je... Já najdu tu českou variantu. Tady je ta česká varianta. Marek Hrubec a Martin Brabec. Wikipedie uvádí, že jsou jako tři spoluautoři dohromady. Někde jinde jsem zase našel, že to přeložili. Kniha Všeobecný základní příjem, právo na lenost nebo přežití. Na těch mých slide, na tom mém, vypátral jsem na... že ta kniha je ke stažení online. Tady. Nevím, jestli tam dole vidět ten link. Tady z té stránky. Já vám když tak ten můj HTML soubor s tou osnovou, já pak poprosím Vítka, aby to dal někam na web. Abyste tam měli ty odkazy, tak ta kniha se dá stáhnout, akorát, že je to trošku pojaté trošku filozoficky, byly tam různé na mě komplikované termíny a přístupy, takže já celkem občas rád čtu nějaké ekonomické knihy, ale na některé filozofické knihy ještě buď nemám správné abstraktní myšlení nebo správný pohled, takže na mě to nebyla moc jako kniha, kterou jsem byl schopen číst. Nicméně existuje, dá se googlovat online. Je to v české variantě i jako patrně je tam část jednoho autora a část těch dvou. Tomu. Já teďka přeskočím různé poznámky o sociálním systému. Jenom taková zajímavá věc. Ta základní myšlenka sociálního státu vypadá dobře, má i takovou logiku, která zní dobře, stát by se měl postarat o ty, které si z různých důvodů nemohou jinak pomoct sami. A teďka můžeme jmenovat celou řadu důvodů, proč by to měl dělat stát, proč je to lepší a tak dále. Nejčastěji, že stát to třeba garantuje, kdyby to bylo závislé na nějakých dobrovolných spolcích a podobně, jak je to v minulosti. Teda jak to bylo v minulosti, tak je to na rozhodnutí těch, co ty dávky pobírají a podobně. A to opakuje, tak necháme to být. Taková zajímavá otázka, kdy si myslíte, nebo jakým způsobem a kdy byl vynalezen ten fenomén sociální stát nebo sociální dávky, kdy myslíte.
jsem se původně totiž domlouval, teda domníval, že to bylo nedávno, že to začalo nejprve tak, že stát chtěl garantovat nějaké benefity navíc pro své státní zaměstnance, protože ti jsou na tom trošku hůř, mají menší příjmy a garantoval jim nejdřív státní důchodový systém a nějaké benefity navíc. A teprve uvádí se, že západní stát více méně to rozšířil na celou populaci až s finanční ekonomickou krizí ve 30. letech minulého století. Jo, ale nedávno jsem se dozvěděl, že v podstatě obdobu sociálního systému vynalezl už Diokleciá někdy kolem 460 před naším letopočtem. Našeho letopočtu, děkuji. Já jsem zaměřen matematicky a asi bych to řekl se znamenkem minus, ale to úplně neodpovídá, protože tam není nula. Tak je to našeho letopočtu. On na to přišel tak, že možná je v podobný, jako známe dneska, rostly říše římské výdaje a oni řešili, co s tím. On přišel, myslím, za jeho vlády, on přišel na to, že se ušetří tím, když tu říši nějak rozdělí na dvě části s nějakou mírou nezávislosti. Trošku to zkrátím, paradoxně, jednak měl nějaký systém, vymyslel nějaký systém dávek pro státní říšské zaměstnance, ale v podstatě státní zaměstnance. A teď se snažil ušetřit tím, že tu říši rozdělí, načež ale nakonec to vyšlo tak, že tím rozdělením počet státních zaměstnanců vzrostl, ale vzrostl zároveň počet těch benefitů z těch vybraných peněz na daních. Nebyl to jako jediný důvod, ale má se za to, že to byl jeden z důvodů. Vedlo to k tomu, že ten systém nezafungoval, oni to teda řešili, že se snažili přísněji a více vybírat daně, nesmírně jim tam rostla daňová kvóta, zaváděli různé způsoby, jak z lidí dostat daně podle nějakých tabulek a dokonce se uvádí, že paradoxně někdy ke konci před pádem říše římské, že někteří Římané byli zatíženi tak těma daněma, že Peršany vítali jako osvoboditelé, jo, takže vlastní země je prostřednictvím daní tak jako dusila. Tak to byl trošku záporný příklad. My teď ale trošku jsme na tom podobně. Máme sociální stát, nejsou to jenom ty sociální dávky, zahrnují se tam všechny výdaje na všechny státní služby typu školství, zdravotnictví. Zdravotnictví má samozřejmě část, která jde přes veřejné zdravotnictví s oddělením rozpočtem, ale dost regulovaná. Pak ale část zase je skupina obyvatel, které platí zdravotní pojištění stát, takže je to prostě s tím státem úzce spojené a musíme to tam zahrnout všechno. Tak. Tohle, co jsem se dozvěděl z přednášky Markéty Šichtařové na webu, je nějaká skupina ekonomů, se občas schází na takzvaném vyšehradském fóru, kde se přednáší. Tak já jsem si dopřál ten masochismus, že jsem si pár přednášek pustil. Masochismus je proto, že tam jsou, přednáší tam takový ekonomové skeptici, ale skeptici vzhledem k
tomu, jak se vyvíjí finanční systém a západní společnost a promítají tam takové ošklivé grafy a tak, takže kdo se chce vyděsit a dopřát si ten masochismus, tak si vám dám, můžu dát potom ten link a tam trošku Markéta Šichterová probírala takovou paralelu s říši římskou. Ten sociální stát, s tím jsou spojeny takové zajímavé, jak to říct, jsou určité charakteristiky sociálních států, které když nahlédnete určitým způsobem, tak vám někdy můžou vám vést nějakým paradoxním otázkám, což ale není nic špatného a měli bychom se snažit na ty paradoxy nějak odpovědět. Je takový paradox, že čím je bohatší stát, tak tím by lidi vlastně, protože jsou bohatší, tak tím by měli ty sociální systémy potřebovat míň, protože mají mnohem víc možností, jak si ten svůj stav vyřešit sami. Jo, ale paradoxně, jak to je asi víte, je to přesně obráceně. Jo. A teď je otázka, proč to tak je. Jedna odpověď na to je, tak když byla společnost chudá, tak ty lidi, co byli tak chudí, že jen tak získali peníze na živobytí, tak už by byl zločin je zdaňovat, abychom ty peníze přerozdělovali. V podstatě na to sociální přerozdělování nebyly peníze, takže odpověď je taková, že sociální přerozdělování roste prostě proto, že společnost, jak je bohatší, tak má na to víc peněz. Což je pravda. Jeden příklad mám z Peru. Před pár lety jsem navštívil Peru. Je to v Jižní Americe relativně na Jižní Ameriku, na poměry toho kontinentu je to relativně bohatší země, patří bohatší, rozhodně bohatší než Kolumbie, severněji nebo Bolívie, jako jiný. Jsme pár dní jeli jako do Bolívie, takže i kdyby si člověk nezjišťoval HDP na hlavu a jen tak se tam díval kolem sebe, tak jako si toho i jako výrazně všimne. Ale je tam charakteristické to, my jsme tam byli na různých prohlídkách, co kde, jak se vyrábí a podobně. Konkrétní příklad, nebo obecně takové ty hodně nízkopříjmové zaměstnání pro ty nejchudší zaměstnance, tak ty tam nejsou zpravidla vůbec zdaněny. Je to přesně ten efekt, jak jsem říkal předtím, ty lidi si sotva vydělají na živobytí. Jo, a kdyby tady těm úplně nejchudším zvýšili daň, tak oni vlastně zjistí, že to zaměstnání by pro ně už skoro s tou daní bylo prodělečné, protože by si na živobytí nevydělali a bylo by vlastně pro ně jednodušší najít si nějaký pozemek a tam si jako asi pěstovat potraviny sami. No, nebo mohlo by se to stát při nějakých poměrech. Takže celá třída chudých lidí nedostávají žádné dávky, ale ani neplatí žádné daně. No. Pak je taková otázka, jaká je vlastně správná definice chudoby. Různé mezinárodní organizace ty tu chudobu definují často absolutně, ale obvykle třeba v dolarech na osobu a den. Není, nebo takhle má smysl to takhle definovat číslem, ale pak je nevýhoda, že to číslo dolar na osobu, že se pořád mění, protože v průběhu času se poměry v ekonomii mění a musí se to pořád redefinovat.
jsem nad tím přemýšlel, tak mi vyšlo, že daleko lepší definice by byla, že člověk je chudý tehdy, když mu jeho příjmy nestačí na uspokojení základních potřeb. No a představíme si takové potřeby jako jídlo, bydlení, aby měl být teplo, aby měl oblečení a tak dále. No, ale zase, jako když to rozeberete, tak potřeby jsou různé a není to, nedá se úplně definovat, kde říct tu hranici, která potřeba je zbytná a která je jako absolutně nezbytná, protože to se taky mění. V podstatě se domnívám, že se to nedá definovat v ekonomii. Si myslím, že ekonomie umí definovat jenom, když jsou ve spotřebním koši dva druhy zboží, tak na základě elasticity poptávky, ale platí to jenom pro daného člověka, protože užitek z toho daného spotřebního koše je individuální, tak ekonomové umí rozhodnout, které zboží v tom koši je luxusnější a které je méně luxusní. Ale nemůže říct hranici, od téhle hranice výš je luxus a od téhle to jsou základní potřeby. Jednak je to u každého člověka jinak a zkrátka ta hranice je jako dohoda. A teďka si všimněte, že ale v dané zemi ta míra chudoby, ta se vůbec neodvíjí od uspokojování nějakých základních potřeb, kde už je problém je definovat, ale odvíjí se v podstatě od bohatství té společnosti. Dokonce já mám pocit, možná je to i v České republice nějak definováno i v právním systému, do toho se nechci pouštět, ale zpravidla to bývá, jestli se nepletu, snad tak 60% mediánů mzdy v té dané společnosti, tak se říká, že kdo má pod 60% je chudý, a kdo nad 60, tak je jako v pořádku. No ale je jasné, že někde ve Spojených státech takovýhle lidi můžou jezdit autem a žít jako třeba v domku, jo, když nemají moc jako velké výdaje a byly by na tyhle poměry jako chudí. No a v jiných zemích opravdu mají problémy opatřit si jako jídlo na den. Takže je to těžké. Jedna taková odpověď je, nebo jsou různé odpovědi, proč to tak je, ale jedna odpověď, no, říkal jsem, že se tu přednášku budu snažit stavět neutrálně, ale už jsem to nakous, že to takhle potřebují právě politici, protože oni si potřebují vytvářet práci. Představte si, že by politici řekli, v podstatě nepotřebujeme řešit chudobu, protože od daného roku jsme chudobu vyřešili a naší zemi chudí nejsou. Jsou třeba dlouhodobě nemocní a podobně. Ty jako je potřeba podporovat, když jako bez vlastního zapříčinění nemají možnost si obstarat příjem, ale všichni jako ostatní, co jsou jako mladí, práce schopní, tak buď jsou schopní si ten příjem obstarat, zkrátka, že by politici řekli, že chudoba je vyřešena, tak by se ale mohlo stát, že část politiků ztratí zaměstnání, protože část agendy politiků jde, nebo je část politiků, kteří jdou do politiky s tím, že budou lidem pomáhat na tom principu vylepšovat přerozdělování a v podstatě, kdyby se tohle nějak omezilo, třeba tím, že bychom si nedokázali definovat tu chudobu, takže bychom vlastně nevěděli, kdo ti chudí jsou, tak to, část toho přerozdělování odpadá. No, teď
teď mě k tomu napadá, že to souvisí s tím, bude to trošku přechod k něčemu jinému, ale když jsem to začal, tak se to právě teďka hodí. Pokud by se část sociálního systému nahradilo tím bezpodmínečným rovným příjmem, tak to ale opravdu znamená, že pro část politiků by se museli hledat jinou politiku, když to tak řeknu. Jo, odpadla by jim prostě část programu najednou, protože to by řešil nepodmíněný příjem. Oni by v podstatě měli jeden až dva parametry, které by mohli měnit, a to by bylo všechno a navíc ještě pro všechny stejně, takže by si selektivně nemohli kupovat voliče. Otázka ještě k tomu sociálnímu státu, jestli koncept sociálního státu dlouhodobě už udržitelný. Setkal jsem se dokonce s názorem, že sociální systém je Ponziho schéma, a to proto, že v každém dalším období, aby byl systém udržitelný, tak musí získat jako víc a víc poplatníků do systému. Pokud teda je otázka, jestli samozřejmě by se definovaly podmínky, kdy je udržitelný a Ponziho schéma to není a kdy je neudržitelný. Jenomže vlády mají jeden takový, jak bych to řekl, finanční kanál, kde si tady to mohou řešit, a to je zadlužování. Oni vlastně, když vyprodukují dluh v daném období a zazáplatují nějaký ztrátový systém v daném období dluhem, tak oni to jenom přenesli do budoucna. A je to na základě víry, že v budoucnu buď bude líp, anebo že přirozený růst ekonomiky vlivem technologického vývoje, takového toho přirozeného, že vědecký pokrok, inovace firem a že dokážeme vyrábět výrobky s větší přidanou hodnotou a levněji. Takže samotný tady ten vývoj, jak bude ekonomika bohatnout, takže se to zaplatí samo. Pak ty dluhy by šlo nastavit tak, že to nějak bude udržitelné, jo, ale co myslíte, jaká je skutečnost, nebo jak je, který třeba stát má největší zadlužení na jednotku HDP? To je Japonsko, překvapivě. Bavil jsem se s různýma chytrýma lidma, co rozumí ekonomii, byli mi schopni třeba vysvětlit, třeba bývalý bankéř České národní banky, centrální bankéř Řežábek, tak on byl jednou v jednom rozhovoru na nějaké debatě, tak tam mi vysvětloval, že Japonsko má úplně enormní dluh a je to vlastně taková laboratoř, kde se bude testovat, jak to bude zvládat. Tak mi vysvětlil mnoha argumentama, kterým já jako neekonom jsem mnohým moc nerozuměl, že Japonsko celkem je jako na tom dobře a že z nějakých důvodů to je v pořádku a že jsou jiné země, které mají ten dluh na procentuální dluh z HDP nižší, ale že jsou na tom z nějakých důvodů hůř, což jako je možný. V Japonsku zkouší, tam jim patrně některé regulační mechanismy, které mají centrální banky, tak v tom Japonsku jim přestávají občas fungovat a vyvíjí si tam tu a tam úplně nový způsob, jak kvantitativní uvolňování, jim tam prý moc nefunguje, záporná sazba, tam mají jakousi tři sazby, z nichž takové ty regulované sazby, co stanovuje Bank of Japan, tak jedna z nich je záporná na ty nejdlouhodobější depozita, z nějakých důvodů právě proto, že ty kladné
kladné úrokové míry přestaly fungovat. Teďka zkouší Japonsko intervenovat na akciovém trhu. Je to dlouhá historie, já se u Japonska nechci moc jako zastavovat. Dostalo se vlastně do tady těch problémů trošku takové dlouhodobé táhlé recese pádem na tokijské burze v roce 89 a od té doby viděl jsem různé makroekonomické grafy a je to na nich vidět. Téměř jako dvě desetiletí akcie japonské vůbec nerostly. No a tak akciový trh, ten je pro ekonomiku docela jednak jako zdroj informací, ale i jako nějaký prostředek na investování do firem a tak. Je to potřeba pro rozvoj. Zkrátka, Bank of Japan intervenuje na vnitřním akciovém trhu, ale mnozí ekonomové to interpretují, že to je vlastně znárodňování, ale trochu jiné znárodňování známe my v roce 48, protože v roce 48 tam přímo lidi přicházeli o majetek naprosto zjevně. Někdo prostě musel přijít a ten majetek, když ho neodevzdali dobrovolně, tak muselo tam dojít k nějakému naprosto zjevnému násilí, což tady u Japonska není. Tam ti akcionáři, co to prodávají, tak oni mohou mít pocit, že za své akcie dostali peníze. Jenomže, kdybychom uplatnili všechny kritéria, jak bych to řekl, z nějakého prostředí, které je založeno jenom na tržních principech a není tam žádná centrální banka, tak podle těch kritérií nějaký subjekt by kupoval akcie za sfalšované peníze, které si jen tak natisk. A je jasné, že tenhle ten subjekt bude mít výsadní postavení a poškodí vlastně všechny ty, kteří se k těm penězům takhle vydaným do ekonomiky dostanou později za dobu, než vlastně inflace jim zkazí tu hodnotu. No, v podstatě to je tak trošku krádež úplně na stejném principu, jako když vy jako soukromá osoba zaplatíte sfalšovanou bankovkou, kterou si doma sfalšujete, způsobíte tím trošku inflaci a vy jako vyděláváte na té inflaci. A teď se ekonomové ptou, co to bude znamenat, když ta centrální banka bude najednou za nějaké roky bude vlastníkem části japonských akciovek. Paradoxně některé z toho mohou být banky, které vlastně těm vládám půjčují a ty vlády vlastně ty vládní dluhopisy se pak nějakou jako oklikou přes trh a tak, ale nakonec se dostanou do těch komerčních bank. Ten dluh v Japonsku je trošku unikátní v tom, že většinu toho dluhu dluží stát vlastním jako firmám, což teda vlastním bankám. Takže teoreticky by takhle si Japonsko mohlo ty banky znárodnit a pak by ty dluhy účetně škrtly, protože v majetku by měly Bank of Japan, to nevím, jestli se dá říct právnicky, že majetku státu, ale patří pod stát a pak by vlastnila ty akciovky a dohromady by to dalo dluh. Tak já pokročím od sociálního systému k základnímu příjmu. Základní nepodmíněný příjem tady nemáme a teď se nabízí otázka, jestli někde už existuje, nebo jestli ho někde připravují. Patrně jste slyšeli o referendech. Já jsem vybral zdroje uvádí celou řadu experimentů, kde se experimentuje s rovným příjmem. Ale vybral jsem jenom ty hodně zajímavé případy a možná se budete divit, jsou už státy nebo oblasti, kde ten bezpodmíněný
nepodmíněný základní příjem existuje. Tak první příklad je Aljaška, je to stát, jeden z amerických států, mají to tam uděláno tak, že jakýsi fond, do kterého jdou peníze z nerostného vytěženého bohatství, a ten se přesně tady tím rovným způsobem přerozděluje lidem na hlavu a obyvatelům teda státu Aljašky, a dělá to v průměru asi 6% příjmů domácností. Jo. Další detaily, nevím, jaký to má efekt, to je otázka pro sociologii, ale je to první země. Druhý příklad, tak jsem vypátral Austrálci, to jsou původní austrálští domorodci, z nějakých důvodů, které buď se mi nechce do toho zabrouzdávat, nebo ty detaily nevím, tak mají asi 3/4 celkových průměrných příjmů ze státní pokladny a má to opět charakter toho garantovaného rovného příjmu, teda jako na hlavu, bez dalších podmínek. Ty zkušenosti, samozřejmě, když něco je 6% a něco je 75%, tak ty efekty mohou být úplně jiné. Na ty Austrálce v té Austrálii se uvádí, že to má naprosto záporné zkušenosti, až ty zdroje říkají, že to je devastační jak pro jejich kulturu, tak i pro jejich život. Mají tam problémy třeba s alkoholismem a podobně. Další zajímavá země z celého toho množství je Brazílie. Ona tak jako v tom seznamu, kde různé země s tím experimentují, tak ta Brazílie by se zdála, že je jako jedna z mnoha a není moc zajímavější než jiné, ale tam je to prý opravdu sociální program, teda politický program, že v Austrálii tam chtějí jako směřovat, jo? Mají to vytýčený jako prostě státní program a mají to tak, že postup chtěli by toho dosáhnout jako evolučně, pomalinku, postupně nějakými úpravami, že do toho nejdřív zahrnou nějakou třeba dávku, zruší, nahradí zatím nějakým podmíněným příjmem, no, a aby to časem se snažili změnit na ten nepodmíněný. Tak a pak jsem vybral, jedno je teda stát v zemi, kde ten, a jedno je část obyvatel v zemi, kde, takže úplně jako v celém státě to není žádné, jo, ale částečně to je ve dvou zemích. Brazílie k tomu směřuje. Teďka Finsko. Čím je zajímavé Finsko, možná jste o tom slyšeli, to je zase extrémní případ v tom, že je řeknu pak pokračování, ale na začátku to tak bylo. Na začátku roku 2007, kdy ten program spustili, tak to byla první země, která chtěla otestovat zaručený příjem celostátně, na celostátní úrovni. Ale ne, zase to bude fungovat jinak proto, že oni vybrali podle nějakých kritérií nějakou podmnožinu obyvatel, vybrali nějakou množinu těch nejchudších, měli tam další nějaké kritéria, pak je ten zbytek už vybrali, nevím jak, jestli nějak striktně náhodně, takhle detailně jsem to nestudoval. Ale je tam jako zajímavé, že tyhle ty lidi to nemohli odmítnout, když byli vybraní z nějakých důvodů, což je taky teda zajímavý fenomén, ale nevím, jak by to fungovalo v jiných zemích než ve skandinávských, jo, ale já teda, kdyby mně se tohle stalo, tak na jednu stranu budu rád, že mě někdo nabízí peníze jen tak, na druhou stranu bych si říkal, já jsem ale úplně násilně vtažen do nějakého experimentu a já teď si nemůžu vybrat, jestli ano nebo ne, jo, ale mají to tak, takhle to nastavili.
No, ale mám teďka odkaz na článek, který vám tady nemůžu promítnout. Ten článek v Hospodářských novinách z začátku tohohle roku. Abych vám mohl rovnou říct ten titulek. Já to mám tady dole. Finský experiment končí a to jsou různé důvody, proč končí. Z toho článku to je zhruba tak, že ten experiment měli realizovat a vyhodnotit nějaká skupina expertů a v podstatě to byl vědecký výzkum. Jo, ale dělali to takhle reálně, v podstatě vědecké pokusy na lidech, ale snad jako etické. A vláda to nějak omezila tak, že ten vědecký tým řekl za těchhlech ale podmínek, my jsme si to představovali trošku jinak a měli jsme to naplánováno trochu jinak, ale za těchhlech podmínek nejsme schopni garantovat věrohodnost těch výsledků a tím pádem od toho jako odstupujeme. Jo. A nebylo z toho úplně jako jasný, jestli tam byl tajný nevyřešený plán a někdo toho jako dosáhl, aby se to zrušilo, nebo jestli, jo, to je otázka, ale prostě mělo to trvat 2 roky, a pak se to mělo vyhodnotit, jestli se to zrealizuje nebo nezrealizuje. No a trvalo to jenom rok a vyhodnocení nebude, takže to, to učilo ve Finsku. Nicméně různé pokusy jsou. Před 2 lety bylo referendum ve Švýcarsku, tam to teda Švýcaři odmítli nějakými, nevím, tak 75% hlasů, to myslím, že odmítli, jestli se nepletu. Ve Švýcarsku mají různé typy referend. Tady mě se tady na tom typu oni mají ještě referendum, že mohou za nějakých podmínek vládní zákony rušit. A tady za jiných podmínek zase mohou přijít aktivisti s nějakým nápadem nebo s nějakým svým programem mimo politiku, jenom jako aktivisti, ale stačí potom nazbírat určitý počet podpisů a je referendum, jehož výsledek pak vláda musí realizovat, nebo měla by realizovat, nevím, jak jsou potom ty podmínky. No, tak tohle to byl zrovna ten případ. Přejdeme, já přejdu k České republice. Asi nejdřív současnost, akademická sféra, to jsou ti pánové Hrubec, Brabec, Marek Hrubec, Martin Brabec, sociální vědci, jeden je myslím, že sociální vědec, jeden je filozof a potom ten Filip van Parijs, který je filozof, tak to jsou akademici, nicméně, já bych řekl, aktivističní akademici. Ten Paris je na jednom videu, teď vám ho nemůžu, chtěl jsem asi tak 3-5minutové ukázky promítnout, viděli byste tam i nějaké výroky toho Parise, vypadá úplně stejně jako na tom obrázku, na té fotografii z té Wikipedie. Na nějakém zase videu z české stránky o nepodmíněném základním příjmu hovoří zase ten hovoří ten Marek Hrubec, náš vlastně největší, dalo by se říct, aktivista z té akademické sféry. No, já nevím, jestli můžu říct aktivista. Akademický příznivec, který o tom jenom nepíše, ale i vystupuje jako v debatách a prosazuje to. Tak to je akademická část a politická část. Mají nějaké politické strany bez nepodmíněný základní příjem v programu? Asi víte, je to strana zelených.
strana, jsou to Piráti. Na obrázcích bych vám ukázal, jak souvisí nepodmíněný základní příjem s takzvanou negativní daní. Negativní daně, docela další zajímavý koncept, velmi podobný. Já jsem si chtěl vyjasnit otázku, jaký je mezi nepodmíněným základním příjmem a negativní daní vztah. Tak dá se nastavit nepodmíněný základní příjem tak, že je to přesně technicky ta rovná daň. Jo, je to proto, je to tak, když se nastaví bod na příjemce, na křivce příjmů, kde ten nepodmíněný příjem je přesně roven dani, to znamená, že pracující člověk, to, co firma, to, co mu firma dá jako mzdu nezdaněnou, hrubý příjem vlastně, tak je přesně rovno té dávce toho nepodmíněného příjmu. A tím pádem on dostane přesně ty peníze, co vynaloží ta firma. Jo, ale to je v nějakém vztahu s tím nepodmíněným základním příjmem, když člověk nepracuje, jo, který ho takhle dostává. A tady ty dva body, jeden je vlastně, že člověk nepracuje vůbec a dostává přesně ten státem garantovaný příjem. A to vede na jeden parametr, nějak jako v procentech vyjádření, a potom je ta procentuální daň, což je druhý parametr. V okamžiku, kdy jsou tyhle dva parametry stejný, tak to přesně odpovídá té negativní dani, protože se dá ta část, kdy zaměstnanec vydělává míň, že neplatí žádné daně, ale když se sečte procentuální daň s tím garantovaným příjmem, tak vyjde, že naopak dostane on od státu peníze, tak to odpovídá přesně té negativní dani. V podstatě, když to zjednoduším, tak nepodmíněný základní příjem znamená, že se nastaví tři čísla pouhé, negativní daň dokonce dvě čísla. A dá se nepodmíněný základní příjem nastavit volbou těch čísel, takže je to přesně negativní daň. Já jsem si to kdysi takhle vyjasnil, protože ten nepodmíněný příjem jsem si právě představil, že logicky by tam ty dvě čísla, které vlastně na té příjmové křivce ovlivňují tu strmost, tak proč by se měly nastavit jinak, než aby ta strmost vyšla stejně, a pak jsem vlastně nemohl nikdy pochopit rozdíl, takže ten rozdíl je tento. Tak pak mě překvapilo, že to má i KSČM, Strana demokratického socialismu. Já jsem to tady měl seřazený, abych nikomu neuškodil podle procent získaných ve volbách, a už jsem to zpřeházel. Podporuje to i mimo program část prý členů ČSSD. Tu negativní daň zase má naše asi jedna z nejpravicovějších stran, Strana svobodných občanů. A pak to podporuje řada neziskovek, ne politicky. Alternativa zdola, pro alt, levá perspektiva, pestrá zóna a tak dále, které ani neznám. Tak. A mám tady jeden odkaz, rozhovor s Markem Hrubcem na Radio Wave. Myslím si, že když si to takhle napíšete, tak to tam jako vygooglujete. Mě překvapilo, já jsem si myslel, že Radio Wave se profilovalo, že je to veřejnoprávní reakce na konkurenci různých rádií, které preferuje mladá generace, tak jsem si říkal, to bude hudba, která pro mě nebude, ale pak jsem zjistil, že tam kromě hudby, že tam mají, jako dělají zajímavou novinařinu, a už jsem tam slyšel jako pár reportáží a opravdu mě zaujali tím stylem, jak to jako dělají, takže
když je nějaké téma, které by zpracovalo Radio Wave, tak možná by vás to jako zaujalo. Jo, možná, když se tady dívám na Petra Tomka, tak tam třeba mě zaujala i hodně taková podrobná reportáž do hloubky reakce na film Kostelnice, o kterém jste slyšeli. Je to vztah jako církvi, katolické církvi, násilí v církvi a jeden takový případ nastal a byl o tom natočen film. Tak to je, tak. A zajímavá věc, která možná leckého překvapí, jak jsem na začátku zmiňoval tu pravici a levici, tak se hodně těžko dá říct, jestli ten nepodmíněný příjem je spíš podle pravicového principu, podle levicového a kdo by měl být pro, kdo by měl být proti a tak dále. Když to zestručním, tak na začátku to vypadá, že by takové ty asi čtyři argumenty o tom zeštíhlování státní správy, najednou by se mohla zrušit podstatná část správy sociálního zabezpečení kvůli důchodům a řadě dávek. Nějaké dávky by možná zůstaly, protože v České republice to vychází tak, že na slušný standardní život by to nestačilo. Podle odhadů ekonomů by to u nás bylo asi něco mezi 6 a 7 tisíci v současné době. A samozřejmě zdravý, práce schopný člověk, bylo by to na něm. Ono to vypadá, že to je hodně, a když někdo bude bydlet v nějakém svém bungalovu, který si jako zbije sám z desek a nebude platit skoro nic za pozemek a nějak to jako bude stačit, tak jako OK. Ale musí se počítat s tím, že z toho bude muset platit řadu plateb, zdravotní pojištění, sociální pojištění. No, sociální pojištění, to je otázka, to myslím, že v České republice úplně povinné není, ale to zdravotní musí platit, ale možná, když by se ten systém zaváděl, tak by to nějaká část agendy, kterou takzvaně platí nyní za občana stát, tak by se pravděpodobně přenesla na toho občana, on by se to měl hradit sám z toho garantovaného rovného příjmu. Takže ono to asi nebude třeba těch 6,5 tisíce, ale bude to méně. No. A lidé, co jsou dlouhodobě nemocní, třeba chronicky a jsou práce neschopní z nějakých objektivních důvodů vnější, že to nezavinili, tak pro ně by stát musel garantovat nějakou sociální podporu, ale navíc, aspoň na poměry v České republice, ale jinak by to bylo na ty Spojené státy. Jo, ten text, který tady někde obíhá, tam to vyšlo docela hodně, ale u nás to vychází jinak. Ale pořád, kdyby ten nepodmíněný rovný příjem nahradil všechny dávky pro lidi, kteří jsou zdraví a práce schopní, tak pořád by to byl posun a pořád ty výhody, které jsem jmenoval na začátku, tak by ten nepodmíněný příjem splňoval. Jo, a teďka ta docela zajímavá věc. Pravice v tom bude vidět výhody. Ubyde možnost politiků do systému zasahovat v podstatě na ty tři nebo dva parametry. A pokud to ještě v zákoně bude, že se to nějak bude počítat automaticky, tak třeba nebudou mít vůbec možnost do toho zasahovat, jedině kdyby to chtěli změnit úplně jako celek. A tím pádem ubude populismus a tak dále. Jo, ale pak tam byla celá ta řada zase levicí upřednostňovaných atributů, jako
emancipace, svoboda a podobně. Svoboda teda svobodou garantujou jako dvě strany. Tak. No a teďka mě překvapil článek z roku 2013. Vyšel v Hospodářských novinách. Já jsem si ho kdysi musel skopírovat a mě zaujal tak, že jsem si skopíroval i celý jako ten text a včera, když jsem vám to chtěl vyhledat, tak jsem zjistil, že tam je to asi tak čtvrtina nebo pětina, zbytek je v placené zóně, ale já všechny ty čísla mám skopírované z toho roku 2014, tak jsem to mohl jako zjistit. Já z toho ocituju. Události roku 2013 mě totiž překvapilo, my jsme byli kousíček, jako my jsme na ten nepodmíněný rovný příjem částečně měli našlápnuto a kdyby byla jiná konfigurace, tak by u nás možná byl zrealizován a je to 2006. Pamatujete si, jakou jsme měli vládu po volbách? No, první Topolánkova vláda, ministr financí v první Topolánkové vládě byl Vlastimil Tlustý a on to prosazoval a měl to v programu, což je zajímavá věc. Cituji teďka jeho, spočítali jsme si to tehdy, jo, ještě předtím. Tak každý, tady mám podtrhnuto a zvýrazněno velkým písmem, že každý, aby bylo nepřehlédnutelné, že je to ten garantovaný rovný příjem. Každý občan, ať už pracující nebo nezaměstnaný, bude od státu inkasovat 6 000 korun českých měsíčně. Státem zaručený příjem plus hrubá mzda budou zdaněny jednotnou sazbou 15%. V podstatě, jestli se nepletu, je to ten rovný příjem, zároveň ta negativní daň. Doufám, že jo, to snad tím jsem nepřemýšlel. Myslím, že je to jedno a to též. Kromě daně by se ze součtu mzdy a dávky odvádělo 15% na sociální pojištění a 10% na zdravotní. Ne, tak je to trochu kombinované, ale ty procenta tam jsou napevno. Práce je zdaněná ještě navíc tady těma sazbama, ale ono to jsou prostě daně a to se započítá do daní. Jo, takže v podstatě to tak je. Celková ta daňová kvota, když se to sečte, bylo by to teda 40% plus těch 6 tisíc, co člověk zase dostane. Ne, no, 6 tisíc dostane, od zaměstnavatele získá hrubou mzdu. 6 tisícová dávka měla nahradit podporu v nezaměstnanosti, sociální příspěvek, dětské přídavky, později by to byla výhledově nemocenská, mateřská. Jediná výjimka by měla z pohledu dávek zůstat pro ty, kdo jsou prokazatelně dlouhodobě neschopní pracovat. Takže Vítek ukazuje, že to mám ukončit. Mám tady reakci, pak vlastně Mel Tlustý ještě trošku probíral, jak to počítali, jaká byla perspektiva do budoucna, jak si od toho slibovali zhruba chod jako za 2 roky a podobně. Mohlo se to vyzkoušet už v tom daném volebním období 4letém, oni by to třeba nějakou dobu zaváděli, jo, a voliči už jim to mohli spočítat a mohlo se to vyhodnotit. Vladimír Špidla nesouhlasí, mě docela zaujalo, pravicový protiargumenty. Je to myšlenka konzervativních kruhů, která se vždy objeví a zmizí. V současnosti nemá šanci na úspěch, nepřináší to velký výsledek, bylo by to enormně drahé. A pokračuje. Hlavně to neodpovídá základní myšlence této společnosti, a sice kdo nepracuje, ať nejí. A dál, zkrátím. Jo, ale mně se zdá, že tohle jsou zrovna pravicové argumenty. Tak. Já zmíním za tu celou přednášku, mám tu dva zajímavé odkazy. Jeden je český web Všeobecný základní příjem, takhle se to jmenuje www.všeobecnizákladnipříjem.cz. Je to dohromady, ale je to takový, řekl bych,
tak jako neziskově aktivisticko-politický web trochu a je tam i petice, no, takže je to na podporu té petice, ale je tam takový rozcestník, jsou tam články a mohli byste to použít jako rozcestník na články a na informace. Na Slovensku mají něco podobného, základní příjem. Je to trošku jinak udělaný web, hlavně tam mají asi skoro dvouhodinový film. Ten film je přeložený, nejsem si úplně jist, je to z němčiny, ale hodně tam toho je ze Švýcarska, takže řekněme německo-švýcarský. Ale je úplně, není jenom dabován, ale je úplně předělán do slovenských reálií, takže všechno mají přepočítané, když tam mluví o zaměstnanci, příjemci, tak mluví o Slovákovi, objeví se tam slovenská mapa s nějakými čísly. Je to hodně zajímavé, nepustím vám z toho nic, ale je možné si to najít. Jsou tam i některé principy vysvětleny a je tam zajímavá myšlenka, oni tam vysvětlují, proč ten nepodmíněný základní příjem má smysl spojit s DPH a vysvětlují to tam v podstatě pro neekonomy, srovnávají třeba dva případy, kdy si objednáte kávu a jaké části z té kávy obsahuje třeba mzda, daně, lidská práce tak dále, náklady na výrobu a tak za současného systému a jak by to bylo s tím propojeným systémem nepodmíněný základní příjem plus daň z přidané hodnoty. Oni tvrdí na základě nějaké logiky, že to má spolu takhle tuhle logiku a že to funguje nejlíp, když je to takhle spolu. A jedna část na tom videu je, jsou zajímavé argumenty a ty jsou teď právě sjednocují ten levicový a pravicový přístup a říkají, že když je to takhle svázáno, takže to v podstatě řeší nevýhody pravicových řešení a nevýhody levicových řešení. No, můj závěr, který mě se tady nějak neobjevil, ale já vám ho najdu a protože jsem si ho vymyslel. Jo, já jsem říkal, že se budu snažit vám to říkat nestranně, ale tohle to je asi jediná věc, kam vnáším nějaký svůj závěr, jenomže správný vědecký závěr je, že popíšu všechny řečené argumenty pro, všechny proti, všechny výhody a všechny nevýhody a pak řeknu, závěr je nejistý a tady máte všechny argumenty, abyste se mohli rozhodnout. Jo, tak já se na to spíš dívám tak, že současná podoba konceptu sociálního státu je neudržitelná, ale nemusím být odborník na sociální systémy. Já se můžu domnívat, že to tak je, prostě když se dívám na vývoj zadlužení vyspělého západního světa. A docela velká část těch dluhů právě jde na sociální výdaje nebo se jimi odůvodňuje. Pravděpodobně to jsou spojené nádoby. Když se na to dívám přes ty finance, tak i kdybych jenom řekl, že se domnívám, že dlouhodobě je neudržitelná fiskální politika, tak když to narazí na nějakou zeď, kde se bude muset něco změnit a ty ekonomické zákony si to nějak budou chtít vynudit, tak se něco stane v budoucnosti. Nevíme, jakou to bude mít podobu, ale pravděpodobně se s tím budou měnit i ty sociální systémy. No ale pak je nasnadně okamžitě otázka, proč neskusit ten nepodmíněný příjem. Vynechal jsem něco? Korekce? Jsem si skoro jist, že přijde dříve či později, a protože evoluční korekce nějak se mi zdá, že nefungují a ten garantovaný základní příjem. Čím déle, tak tím víc bude na pořadu dne a více o něm bude diskutovat. Já myslím, že to je všechno. Děkuju za pozornost. A to je pěkně.
prezidentské volby. Já bych pátral třeba na Google Trends a tam bych to zjistil. To je, se měří podle toho, jaké dávají lidi do Google dotazy. Takže já myslím, že to je měřitelný, akorát já k těm datům nemám přístup. Já se můžu domnívat, co slyším, ale bylo by to z mých sociálních bublin. Na webu by to bylo z takového toho prostoru, který mi vytvoří Google, Reddit, Facebook, a ty mě jako sledují a pak mi nabízejí něco, co spadá do mé bubliny. Takže tam to, takhle se to nedá poznat. Ale co hýbe společností, ten rovný příjem to myslím nebude, protože ten není moc známý. Já si mám takový typ, že jistá třída politiků, že není v jejím zájmu, aby se to otvíralo dokonce. Kdyby chtěli, tak se o tom úplně debatuje. Pokud to bude politikum, na které se dají získat hlasy, tak se o tom debatuje. Jinak na evropské úrovni to trochu téma je. Věc, kterou jsem vynechal, tak jsem chtěl ještě říct podobné systémy na jiných principech. V červnu objížděl Evropu autobus, dva autobusy, jeden víceméně západní Evropu, jeden trochu část severní a východní Evropy, ale týkalo se to zase něčeho jiného, a to byl státem garantovaný minimální příjem. Ale je to něco jiného než nepodmíněný rovný příjem. Mám na to nějaké materiály, kde to vysvětlovali. Byly 3 dny v České republice, takže já jsem si počkal, kdy byli na Malostranském náměstí, a tam jsem s nima trošku o tom debatoval. Podepisovala se tam petice a já jsem předtím z jejich webu zjistil, že to podporuje Evropská komise, tak mě nejvíc zajímalo to, že na petici jsem se díval, že petice slouží k tomu, že si chtějí občani vynutit jako na politicích nějakou politiku, ale z toho webu jsem zase získal pocit, že to chce Evropská komise, protože to podporuje, tak mi to nedávalo logiku, proč Evropská komise podporuje takovouhle akci, aby se podepisovala petice, která by sloužila k tomu, aby Evropská komise něco udělala, když to může udělat rovnou, ale tak oni mi vysvětlovali, že oni jsou ve skutečnosti aktivisti a že jsou úplně nezávislé na tom, a že jenom náhodou to Evropská komise z nějakého grantu podporuje, ale má to opravdu několik takových konceptů, má jako výhledově jako v řešení a chce podporovat jako debatu o tom. No, takže tak. Ještě nějaká další otázka je? Já se omlouvám, jsem přišel pozdě, nevím, jak se to změnilo, ale nevím o to, jak se ty pořádávají vlastně na ideje a nápady, si nepodobně přijmel s tím nabíleným faktem, že je to demotivující. No, jo, já chápu, že lidi, kteří jsou vnučí a vnučí rozdí, tak těm nestačí hlavní příjem, potřebuje to tvořit a mají prostě práce. Kdyby jsme spoustu lidí, kteří si mohli čas, kdyby mohli používat něco tvůrčího, tak utápí v nějakých těch hrách, v nějakých takových neproduktivních činnostech, a to si myslím, že by převáželo. Jo? A pak ještě jedna otázka, která se souvisí. Tady ten základní příjem by měl hradit nějaké ty dávky sociální a zdravotní a ty věci, které vlastně pomáhá člověku přežít, když na to nemá. Ale pak se bylo zdá, že někdo, kdo ten základní příjem má, to prošustuje něčem takovýmhle, v těch sázkách, nebo něčem takovým, něčem takovým. A pak stejně dělá mezi ně a stejně nehumání mě na to může. Takže ty dvě věci mě zajímají, to spolu souvisejí a trochu to jako pochybuje ten konce. Souhlasím, jestli jsem oba ty dva dotazy dobře pochopil, tak mají společné to, když to řeknu stručně, tak občani dostanou tím nepodmíněným garantovaným příjmem víc svobody,
což ale na jejich bedra se přenese taky víc rizika. Takže, no, takže je to přesně tak. Jo, a je to pravděpodobně... já bych měl jeden protiargument proti garantovanému nepodmíněnému příjmu ten. Ten zase vychází z nějaké teorie užitku, že každý má úplně jiné preference a každému stačí jiný příjem. A teď pro ty lidi, pro který to bude výhodná věc a oni se budou díky tomu rozvíjet a nebudou třeba budou mít jakýsi polštář na překlenutí nějakých jako rizik a bude se jim teda líp třeba s nás s tím nepodmíněným příjmem můžete jít do toho rizika, že třeba rozjedete podnikání nebo změníte zaměstnání. Kdežto pokud byste byli ve stavu, kde máte rezervu jeden plat nebo žádný, tak je hodně velký riziko jako měnit zaměstnání. Pokud k tomu máte hypotéku, tak jako nevím, nechci nikomu radit. Takže dává to možnosti navíc, ale jsou lidi, co mají takové preference, že jim stačí strašně málo, ale jejich hlavní preference, aby nemuseli pracovat. A to je právě ta cílová skupina, že ty snadno podlehnou tomu, že třeba ještě trošilinku si sníží výdaje, ale bude to jejich životní strategie. Jo. Patrně všechny ty koncepty v těch debatách s tímhletím musí taky jako počítat. Jo. Tak je to tak, jo, souhlasím. No já jako si myslím, že v podstatě v dnešní době, když se někdo chce prostě plákat na těch dávkách, nebo chce to, já nevím, utrácet v nějakým výherním automatu, tak jako v tom stejně nikdo nezabrání. Prostě ti lidi jako to dělají stejně, nebo já nevím, třeba pokud někdo má malej plat, tak jako pokud ten plat fakt jako promění za nesmysl, procento lidí samozřejmě s nima jako ten problém bude, až tady bude sociální stát a sociální stát, základní příjem, prostě dokud žádný sociální stát neexistoval, tak taky existovaly lupiči a tuláci a všelijaká tady takováhle společnost, která teda ty společnosti škodila. A jako dneska samozřejmě existují taky. Takže prostě určitý procento lidí vždycky takhle problém bude, jako s tím se asi nic neudělá. Ale já si opravdu myslím, že tady je jako výborná jedna věc, že vlastně ten základní příjem by do určitý míry srovnával právě rovnost stran na pracovním trhu. Že opravdu v dnešní době ten člověk, jako ten potenciální zaměstnanec, je vždycky v případě té pracovní smlouvy tahá za ten kratší konec. Proto je teda taky ten zákonník práce tak strašně složitý a je tam spousta tý snahy o nějakou ochranu zaměstnance a já nevím ochranu zejména nějakých specifických skupin, vyžetání zdravotně postižený nebo matka malých dětí a tak dále. V případě, kdyby byl základní příjem, tak všechny tyhle tyto věci můžou odpadnout, kdy se prostě zákonník práce jako takový mohl hodit do koše, mohlo by to být normálně pod režimem občanského práva jako jakákoliv jiná smlouva. Prostě proto, že by najednou ten člověk netahal za ten kratší konec, protože by prostě věděl, že pokud teda s tím zaměstnavatelem tu smlouvu neuzavře, nebo pokud si ten zaměstnavatel se ten nadem vymyslí, že teda jako z té práce vyhodí, takže se v podstatě pro něj zas až nic ten zásadního neděje. A já osobně si myslím, že možná naopak by na tom pak mohli být částečně vidí i ti zaměstnavatelé, protože a zejména v nějaké kvalifikovanější práci, ono to jako není tak ani fakt si toho zaměstnance vychovat, ono to není zas až jako tak snadný. A když by v podstatě toho zaměstnance v té firmě nic nedrželo, mohl by si prostě ze dne na den říct, mně už se to jako nelíbí, mně se vlastně ráno nechce do té práce vstávat, tak já se na to prostě vykašlu a do té práce nepřijdu, tak na něj ten zaměstnavatel de facto nebude mít žádnou páku, nebo bude na něj mít páku pouze tu, že
No, já, jo. Souhlasím. Ono, byste to samozřejmě nějak jako trochu usadilo časem a na tom pracovním trhu by zase vznikly jiné vztahy, zaměstnavatelé by se trochu jinak chovali, zaměstnanci by se trochu jinak chovali, ty zaměstnavatelé by najednou zjistili, že ty zaměstnance trošku víc potřebují, protože, nebo že si jich víc by měli cenit, hlavně ty s málo placenými zaměstnáními, takže souhlasím. A ještě k tomu tématu, přesně jak jste říkala, tak ta slovenská stránka za bezpodmínečný příjem nebo tak nějak, tak tam je to video, které jsem zmiňoval, skoro dvouhodinové, tak tam rozebírají právě zajímavou věc, ten nepodmíněný příjem, zároveň jak by fungoval s DPH, kdyby to vytvořili jako dohromady spolu logický, správně nastavený systém, tak to ukazovali právě na případu té kávy. A tam to fungovalo dohromady tak s tou DPH, ten základní nepodmíněný příjem, že v podstatě zákazník měl kávu za stejné peníze, zaměstnanec dostal stejné peníze, započítáno ty od státu i od zaměstnavatele, ale zaměstnavatel odvedl nebo zaplatil, ten zaměstnanec přišel toho zaměstnavatele jenom na šestinu. Byl to nějaký prostě příklad. Jo? A oni tam rozebírali, proč to je výhoda pro zaměstnance i pro toho zaměstnavatele, a v podstatě jsem si uvědomil, že to by znamenalo rezignovat na státem garantovaný minimální příjem, protože to by vlastně nahradil ten nepodmíněný příjem. Jo, takže souhlasím. Já si dovolil tady nějaké poznámky k tomu. Ta jedna věc je, že ten nepodmíněný základní příjem má nějaké podmínky, aby fungoval. A to, co navrhoval Pustý, bylo v podstatě nefunkční už tenkrát, protože to bylo hluboko pod hranicí bídy. To znamená, že by tam byl asi i tak docela velký problém. Ta druhá věc, která je paradoxní vůbec toho, je, že nepodmíněný základní příjem by pravděpodobně zvýšil konkurenceschopnost Evropy vůči asijským státům, který pokud by to asijský stát taky nezavedl. Protože tím by vlastně klesly náklady na toho zaměstnance a tím by vlastně ta pracovní síla byla celkově levnější, ale zase jde o to, že ten nepodmíněný základní příjem tím, že by byl zavedený jenom někde, tak by musela být řešena politika ohledně občanství, protože samozřejmě lidi by měli tendenci, aby byl ten příjem nejvyšší. Ty tam jsou hodně nejasný, myslím, že by to chtělo opravdu specialistů spíš tak jako z nastavy jiné. No, samozřejmě. No, kdo se v té zemi narodí, tak tam je to jasný, a teď je otázka, kdo do té zemi přijde později a chce tam žít, tak to je věc, která si myslím, že není, podle mě není jako nikdy logicky správně řešitelná. Jo? Vždycky to ti politici se musí nějak rozhodnout. Jo? Takže souhlasím s tím. Tohle je takový systémový problém, jak tohle řešit. Jo? A je to... No. Takže pán, tady se vás... Já jsem chtěl právě říct, že já mám nepodmíněný měsíční příjem, hlavně z toho principu, že lidi jsou vybaveni svými talenty. A vzhledem k tomu, že žijou ve společnosti, kdy vlastně jakoby tu spokojenost řeší prostřednictvím peněz, tak samozřejmě i rozhodování, kde se budu na tom trhu pohybovat, vlastně je známku toho tahu těch peněz. A toto by mělo vlastně pomoci, aby ty lidi možná i trošku jako odhodili ten tlak z toho úplného základu, aby vlastně ty základní peníze vlastně jim zajistili to, co jste říkal. To znamená to,
jídlo, bydlení a prostě jakési ošacení, aby oni mohli dělat to, co vlastně je baví a to, co je těžší, to si myslím, že to je. To znamená, neřeší 6 tisíc samozřejmě nic, jo? To znamená, to by byly vyhozené peníze. Ale když si vezme, že máme průměrný plat 30 tisíc korun, když z toho vlastně vezmu 20% prostě těch dobře placených, tak prostě si myslím, že jsme někde na úrovni, řekněme 23 a 20 tisíc hrubého. Když toho dám pryč vlastně ještě odvody, tak čistého je to nějakých 15 tisíc. A když si vezmu, že vlastně jsme teďka, jestli máme z toho státního rozpočtu řádově 600 miliard na sociální dávky, viděli to 10 miliony, tak jsme na těch 6-7 tisících korunách, tak v podstatě jakoby zdvojnásobit to není až tak daleko. A těch 15 tisíc myslím, že tak 30-40-50% populace v republice už je pobírá. A tím, že by oni mohli vlastně dělat a rozhodovat se, tak by se dostávali do toho, do té svobody. To znamená, že by skutečně oni nemuseli dělat tu práci, kterou vlastně buď to nemají rádi, nebo musí dělat kvůli toho, že vlastně řeší, protože řeší tyto věci. To je první věc. Druhá věc, my jsme tady neustále tak jako lehce tančil kolem těch politiků. Já se domnívám, že vlastně ten politik v podstatě, řekněme, nejenom v té naší České republice, ale když to vezmu trošku jakoby z toho pohledu světového, tak vlastně za těma politikama stojí zase peníze. To znamená vlastně z pravidla ty politici jsou součástí těch ohromných buď to bankovních nebo privátních korporací a vlastně ty peníze určujou to, co vlastně ten politik říká. Jo? Což je, jak jsem někde slyšel, že vlastně to směřování té společnosti by měly být právě ti kreativní lidé z řád, řekněme prostě ani té společenské elity. Prostě až bych řekl prostě těch poetů, kultury a podobně, ten politik by měl být ten exekutivec, který to jde realizovat. Akorát, že vlastně nám se nikdo takových vůzovkách nerodí, protože vlastně všichni mali buď to být právníkem, lékařem nebo vlastně něco, aby si zajistil peníze. Takže principiálně nepodmíněný měsíční příjem by měl sloužit k tomu, aby se vlastně mohli rozvíjet svobodně talenty, aby rodiče neměli prostě obavu pustit to děcko na konzervatoř otázkou, jako co budeš dělat ve 30, jaké tam máš peníze, jestli se vůbec uživíš. A to si myslím, že je vlastně ta hlavní pointa. A třetí věc, myslím si, že nebudeme schopni pohledem a prizmatem dnešní zkušenosti vyhodnotit ten podmíněný měsíční příjem. Jak jste třeba říkal, jako jestli se na to vezmou peníze, kde se na to vezmou peníze, jak ty lidi budou. Uvedu jenom příklad, jak paní říkala, nebo jste říkala, jak ty lidi budou lumpačit třeba. Já vám řeknu, že já mám souseda a on zůstal na rentě, jako prostě dělal v Vitalu, v Ostravě a zůstal na rentě. Ten chlap to vydržel na té rentě 2 roky, na počítači a na motorce. Ale pak museli do práce. Nevydržel doma. To znamená, že vlastně ta přirozenost té aktivity toho člověka, to znamená, že je to vyžené. Nevydrží. A jsou vlastně s paní, jak říká to procento, jako těch lidí, kteří prostě budou jaksi dekadentně, řekneme prostě, že to možná podpoří, tak skutečně to bude v jednotkách procent. Ale většina těch lidí si myslím, že by se mohla dostat právě do toho fokusu dělat to, co vlastně by chtěli a myslím si, že to prostě toto může té společnosti velmi výrazně pomoct. Souhlasím. Já to můžu jenom glosovat a všechno jsou potvrzovací příklady. No. Je to v souladu. Kupoval jsem loni knihu profesora psychologie z Bostonské univerzity, jmenuje se Svoboda učení. Když bych celou knihu řekl jednou větou, tak ten jeho koncept spočívá v tom, že dítě má evolučně nastaveno, že se učí, ale učí se tak, že ono to nepociťuje, nemusí ho k tomu nikdo nutit, ono si hraje a úplně na stejným principu, jako se naučí přirozený jazyk, tak se naučí úplně všechno, co potřebuje, i matematiku a tak dále. A ten koncept té knihy právě je, abych to neprodlužoval, že nechat jako dát lidem velký prostor k tomu, aby mohli zkoušet, co je baví, kam se to vyvine, tak jako je to v souladu s tímhle. Slyšel jsem vlastně jako ten nepodmíněný aby ty lidi se vzdělávali třeba v osobním rozvoji, to znamená, aby oni vlastně vůbec zkoumali sebe sama v té společnosti. To znamená, aby třeba někde prostě nejenom ledačili,
ale aby vlastně fakt ty lidi prostě, ty stimuly tam prostě byly. A myslím si, že je to skutečně o rozvoji těch talentů, protože když se podíváte na, v té populaci, kolik lidí nedělá práci, nebo dělá práci, kterou nemají rádi, tak si vemte, co by to udělalo s efektivitou, kdyby skutečně ty lidi dělali práci, která je baví. Jo? A protože v tom industriálním materiálním věku, který teďka vlastně my prožíváme, tak samozřejmě potíž je, že v té společnosti jsou prostě rozdělané ty peníze podle toho tam, kde se tvoří. Jo? Ale prostě ekonomiku divadla nemáte šanci udělat na vstupenkách. To znamená, že právě že tam vlastně nikdo do toho nechce jít, pokud už to fakt není moc silné. Takže to trošku souvisí, vidím Karolínu, že to trošku souvisí s těma financema. Byla by to na debatu o finančním systému, ale to, po čem, jako co zmiňujete, tak to podle mě zhoršuje to, že politici dělají obrovské dluhy, protože ono to má zpětnou vazbu přes centrální banky. Oni jednak regulují úrokovou mírou, způsobují inflaci a tak dále, ale za nějakých podmínek musí intervenovat na trhu třeba kvantitativním uvolňování. Já to zkrátím, nafukuje se trh s nemovitostma a člověk musí velkou část příjmu dávat na nemovitosti. Jo? A pak vlastně se lidi musí brát ty hypotéky a pak musí buď nemůžou zaměstnání měnit, anebo si nemůžou dovolit třeba na čas ho opustit, aby měli nějaký čas na nalezení nějakého jiného. Jo. A. Karolina. Slyšeli jsme tady třeba loupiči, to se jako často říká, že oni by mezi sebou loupili, jak by stačilo 300 nějakých euro. Jenomže oni jsou taky loupiči, kteří nechodí do herny, ale na burzu a na sifrak. Takže třeba když bychom to završili, tak co kdyby se to obrátilo? A teď vynechávám tu poznámku, že by se mohlo říct, že tak odpustme veškerá pojištění. Což by byl takový nepodmíněný příjem zhruba rovnej a že by lidé nevznikali aspoň dluhy, už nepracují. No ale završme to takhle. Celou situaci okrát, kdybychom se tu nebavili o nepodmíněném příjmu pro ty dole, ale kdybychom se tu bavili o hranici zisku z hora, že bychom nastavili, kolika násobek může být zisk na hlavu a pak, jako kdyby jsou daně, co všechno, že? Tak jako bychom dali takový rozvestření, kam všude ten další zisk musí mít. Jaká by asi situace zavla? Byl by vůbec tvořen? Anebo by opravdu tvořen byl? A nějak kam by šel? Kdyby jsme se teda všichni měli dobře, co všechno by bylo za daně? Tak. Narazili na počet populace. S tím v souvislosti s nepodmíněným příjmem, když se to člověk promyslí, tak to je vlastně systém s progresivním zdaněním. Jo. Buď bych nakreslil tu křivku příjmů, jo, v závislosti na tom, kolik mě platí firma na práci a kolik nakonec dostanu já se započítáním daní toho nepodmíněného příjmu, tak vyjde najevo, že lidi, co budou vydělávat hodně, tak nakonec budou platit jako i procentuálně docela jako hodně v té dani. Jo. Ale zase zavádět každý další parametr, který je nějak pohyblivý a politikama nastavitelný, tak to je zase otázka. Já si myslím, že v ekonomii se nedají ty parametry takhle jako nějaký stropy a tak, že se těžko dá, nemají ty ekonomové žádný vzorec, kterým by se to nastavilo většinou. Oni to umí nastavit někde, kde se nějaké parametry dají optimalizovat, tak tam hledají nějaký extrém, nějaké funkce, jo, ale takhle. Takže k tomu já jako nemůžu nic říct. No. Já bych to nikdy nenastavoval a já bych volil politiku s nejmenším počtem parametrů a pokud možno ty zbylé, aby byly v ústavě nějak nastavené před
pěti lety nějakými moudrými předky, když by jich bylo málo a byly by strašně obecné, tak by se mohlo předpokládat, že by mohly fungovat úplně na jakýkoliv myslitelný ekonomický aktivity lidí daleko do budoucna, protože ekonomie je úplně obecná věda, jenom se trošku mění časem technologie, ale člověk je zhruba jako stejný pořád. No. Já si jenom vezmu na chvíli slovo Martina, prosím tě. Pomalu nám dochází čas, takže dáme prostor třem posledním otázkám. To znamená, tady je první, tam je druhá a je ještě nějaká třetí. A Luboš, takže tady první, druhá, třetí. Když jsem se zamýšlel nad tím, proč bohatí bohatnou a chudí chudnou, tak jedno z těch témat, co mě napadlo, je, že vlastně ti bohatí mají čas a mají čas na to, aby přemýšleli, co je baví. A když vlastně najdou to, co je baví, tak v tom jsou dobří. Když jsou v tom dobří, tak vydělávají peníze. A ti chudí, protože nemají čas zjistit, co vlastně je baví, to, v čem by byli dobří a v čem by mohli vydělávat peníze, protože musí chodit prostě na těch 8 hodin do práce, tak samozřejmě tam může být jeden z takových klíčů. Nemám zamišlení. Je to zajímavý pohled, který mi ovšem dává naprostou logiku. Jenom jsem to takhle jako nespojil, ale naprosto jsem schopný to potvrdit. Je spousta důvodů, proč bohatí mají tendenci bohatnout, chudí chudnout. Já mám v počítači celou takovou složku, kde sbírám jakési ekonomické paradoxy, nebo jak bych to řekl. Politici často to jsou nějaké politické úmysly, které naopak dopadnou úplně přesně opačně a těch je docela hodně. Jo, a zajímavé je, že třeba jedna třída konceptů je některé druhy spíš tak levicově zaměřených politik, tak ty někdy způsobí úplně opačný efekt, ale to prostě proto, že ta ekonomie je, jsou tam věci, které jsou vidět a jsou zjevné a pak tam jsou skryté věci a je to složitý systém se zpětnými vazbami. A když tu zpětnou vazbu dává trh a lidi se časem přizpůsobí nové regulaci a třeba se to, ten efekt, ta reakce trhu úplně zvrátí a někdy to může nastat jako úplně opačně. Známe Lefférovu křivku zdaní, že ne vždycky zvýšení daní znamená zvýšení příjmu, ale to je ještě to jako lehčí a snadnější, no. Takže souhlasím. Já bych tady nebyl spíš potravný diskuzi jednak nějaký strop na ty příjmy maximálně, já myslím, že to strašně demotivující. Zatímco tady vlastně, jak možnit lidem, aby si Já trošku tak jako, já nevím, jestli to je pravda, ale ekonomii beru jako pokračování biologické evoluce trošku jako na nějaké další úrovni, ale s těma dětma, já jsem se teda na to díval jinak, já jsem jednou byl v zoologické zahradě a díval jsem se takhle v kleci na ty opice, jak tam jako skáčou po těch stromech a jak jako ten rej prostě těch opic. A teď jsem se zahleděl na nějaký hřiště s prolejzačkama a byly tam děti tak jako věku 5 až 12 let. To bylo naprosto úplně stejné jako ty opice. Ti děti zkoušeli všelijaký na těch prolejzačkách, já nevím, jak to nazvat, ale prostě pokoušeli ty hranice, co jako jsou schopní tam udělat, já nevím, vysení za nohy a já nevím, co všechno, ale mně to dává teda trošku logiku tu evoluční. Oni
Mě to třeba ty jednoduché věci, člověk se musí naučit třeba motoriku. Takže tam, kde je, tam, kde, já nevím, nejsou knihy a takovéhle podněty, matematika, tak co dítě dělá, tak prostě jako blbne, jako tělesně zkouší všelijakou stojku, salta a tak. A ono vlastně získává jako motorickou šikovnost a musí se to jako takhle naučit tím, že to zkouší. A podle, já se na to dívám tak, že ta evoluce si to zajistila tak, že to děcko to baví samo jako od přírody. Protože ty, co to nebavilo, tak byly nešikovný a buď je něco sežralo, nebo někam do něčeho spadly a zemřeli. Jo. A to je motorika, nebo prostě to jsou jiné procesy. Jo. Stejně tak jako přirozeně vlastně se naučíme jazyk, ale musíme mít v určitém věku. A pak to zvládnou v podstatě i dětka, který mají nějaký syndrom nebo něco takového, tak mluví víceméně velice dobře. Ale jsou na to připravený mechanizmy, kterými se tyhle věci učíme. A to skutečně platí pro tu motoriku, že se člověk jako naučí jo, jo, teď je to úplně jiný, s tou univerzitou souhlasím. Já jsem tady to bral, že tohle ten princip, jak jsem říkal, že ten je tím silnější, čím je dítě jakoby menší. A navíc jako předškolní dítě se strašně věcí naučí jako samo. Jo, pak už to je jako jinak a jako souhlasím. Jo. Luboši, poslední otázka. Jak se říkám o těch dětech, nebo všichni to tady známe, asi děti známe z vlastní zkušenosti nebo vůbec, totiž ten nepodmíněný příjem přesně v tom dětském věku funguje, jo, tak jak má. Ty děti, jak si říkal, je to baví a sami mají to ambici a svatou snahu a v určitém věku oni začnou třeba podvádět, nebo přestat se jim chtít stávat, nebo začnou něco jiného dělat takového, co ten nepodmíněný příjem jakoby zpochybňuje, jak byla tam moje původní otázka nebo to jako skepse k tomu. No? Takže já si myslím, že základní předpokladem toho, aby ten nepodmíněný příběh mohl fungovat i pro dospělí, je zjistit, proč ty děti začnou jakoby takhle se zvrhávat, že se jim přestanou chtít stávat, že přestanou si sami zabývat tím, co je baví. Protože mají rodiče. No to, ale rodiče zakládá to tím, protože to vidí u těch rodičů. Potom ještě další věc, je vlastně ten rodič je v dobré míře tlačí to děcko tam, aby vlastně pokud má na to známky, tak v podstatě aby valil na ten gimpl. Jo. A to je, já jsem, mám dceru, dcera měla za 9 tříd, měla jednu dvojku. Všichni už automaticky počítali s tím, že vlastně valí na gimpl. A ona prostě chtěla jít tancovat na konzervatoř. A teďka prostě tak to se mnou škubalo i s tím obecným jaksi pohledem na to, že jo. A to děcko prostě tam je druhým, třetím rokem a je prostě šťastné. A když jsem byl na těch klauzurách a viděl jsem, jak vlastně ty děcka tvoří, třeba prostě z nějaké básničky, kterou mají, která je prostě z nějakou hlubší pointou a mají to vyjádřit tancem nebo nějakou dramatickou, tak v podstatě ona má, bude mít ještě lepší příběh, než to druhé děcko, které na tom gimpluje, které se bifluje. A v podstatě nebude mít ten základ. Teďka já neříkám, co je lepší a horší. Já říkám, že je obě dobře, obě důležité. Že ta jedna si vlastně můžete skutečně v té kulturní věci najít tu formu těch hodnot. A do toho, když se potom přidá, ještě vlastně ta věc, jakoby ty informace vlastně té externě, tak to může teprve vlastně zafungovat, jakoby parádně. No, protože někdy se bojím, že to druhé děcko, když bylo na tom gimplu, tak skutečně se prostě briefovalo na tu individualitu. Jo, hodně. Ale v podstatě, aby to chytlo i ten základ, že dívejte se, já jsem z biznesu, znamená na tom reziduálním příjmu jsem, jo, ale vím, že vlastně postavil jsem v tom životě uvozovkách, prostě jaký běžák jsem chtěl. A když jsem tam neměl ty hodnoty, tak mi vždycky spadl. No jasný. A to se týká vlastně všech, podívejte se, máme kapitány průmyslu z 90. let. Jo, to znamená, museli si projít taky ten cyklus prostě toho páru.
Takže ten neproměrný přijat, my si myslím, že je dobrý a my ho nedokážeme v tuto chvíli uchopit tím, jak vidíme ten svět, tak zapotřebí se trošku toho prostě úplně oprostit. Nebude to jednoduché, ale já jsem velmi rád a šťastný, že vlastně už sedí tady třeba lidi v pátek večera a o tom mluví. To si myslím, že toto je základ. Verky, nějaká reakce ještě? Jo, tak já myslím, že to zbytek probereme v hospodě. Tak já se teda omlouvám, ještě tady pár lidí se hlásilo. Karolína má technickou. A další debatu prosím v hospodě. Takže ještě jednou děkuji Martinovi za zajímavou přednášku a diskuzi.